byli kamarádi, respektive on byl kamarád mého tatínka. Bydlel jeden čas taky na Vinohradech jako my. Já jsem se najel na Pepově synovi učil jezdit na kole, na tom jeho kole, Pepa mě naučil jezdit na kole. Arnošta Ustiga, který mu koupil, my jsme byli chudí, my jsme na kolo neměli. A vždycky, když šel po té ulici, tak na nás říval, nazdar, vy kluci bolševický, 50. letech, tatínek byl maximálně ferováže a maminka říká, Arnošte, nazdar, vy kluci bolševický, to dělal celou ulici. Takže nás takhle různě skandalizoval a taky měl podobný osud jako můj táta. Ten mě umřel, když mi bylo 11 let a když Arnoš vyprávěl, tak jsem vždycky slyšel osud mého tatínka, protože shodou okolností byli ve stejném transportu, ze kterého se jim podařilo, když je ten americký letec rozstřílel u Kraslic, podařilo utéct těsně na konci války. Takže spolu sdíleli stejný podobný osud a Arnoš byl kamarád naší rodiny, tak proto jsem tady.